Kostroj tady vidíme ve vitríně a pojí se k němu dva příběhy. Sestrojil ho profesor Wichterle, což byl chemik, který pracoval v Ústavu makromolekulární chemie a jednou cestoval ve vlaku s očním chirurgem, který si četl v časopise o očních náhradách a dali se spolu do řeči. S tím by bylo potřeba nějaký měkký materiál, který by pacientům nebránil vlastně přijmout ten implantát. Protože se to shodovalo s jeho záměrem vědeckým, tak se tím začal zabývat. Problém byl, jak to z toho hydrogelu vyrobit. Na ten nápad přišel v roce 61, kdy si míchal kávu a tím, jak mícháte lžičkou, tak vzniká odstředivá síla. Toho inspirovala k tomu, že by se čočky daly vyrábět v nějaké míse, která by se točila. A opravdu se to povedlo.